Takže ahoj, vítám vás zase v Sníkách. Mě neznáte, já jsem Jelanka. A tady jsme u našich dvou sester, který jsou samý nápad. Ale oni musí jít do školy. Tak. A já myslím, že tam nepůjdou, protože oni dneska zjistili, že je výprodej v obchodě s textilem, kde vlastně se prodávají obchodní, co to melu, kde vlastně se prodává sportovní zboží. A dneska je tam prostě tak, že oni místo do školy budou cestovat. Aby jim to tam nikdo nevykoupil. Tak. Honem. Oni mají teda peněz dost, no. Ale prostě oni musí jet do toho obchodu na ty sportovní dny. Tak my sem půjdeme s nima, místo školy. A něco si koupí. Tak. Tohle je takový obchod, kde vlastně já jsem se vila, aby byl podobný tady na tu veterinu. Není nic moc, ale prostě je to takový, že do toho okolí se to přibližně hodí. Co děláš? Ani ti to nenapadne chodit do školy. No vůbec, pojďte sem děvčata, žádný do školy. Ty jsme mi málem utekli v jedny potvůrky. Tak. A tady je ten majitel, což je Altovic bratranec. Tak je obchodníkem. Obchod vidíme, už jsme tam byli jednou. A to ale, tady je teda takový exotický oddělení nahoře, ale dole mají jakoby normální oděvy, že ty jsou jako kabinky a tak. A ty jsou normální oděvy, ale tentokrát je tady samý sportovní oděvy, jsou tady. No. A co si děvčata, tohle to je úplně roztomlý, co si děvčata na sebe oblíknou? Já myslím, že by si z tohleto mohla vyzkoušet. Tak. Myslíš, že když máš trošku tu přesvahu, takže s tou sukní by to jako bylo takový dobrý, vy. No a ty si běž vyzkoušet tady tohleto s tím leskem. Tak, pojď. Pojďte, děvčata. Já s tou kamerou musím tak blbě otáčet pořád. Tak. No to asi nebude dobrý. Takhle to bříško, hele, tak buď taková skromnější, jako si tady to tmavý. Tak. Dobrý vy. Tak si to koup. Tady už si tohleto koupila nějaká Holandová asi, ne, nekoupila si to, jenom si to jako vzala. Takže já myslím, že to je dobrý, že jste to takhle koupili. No a ty jdi do školy. Ty se jdeš tady vyplakat do majitelovy postele, ty jsi se zbláznila. Pravděpodobně. Hele, vlastně nechoď tam, mě teď ještě něco napadlo. Nechoď do té školy, teď ona ještě může si koupit ještě, i teď mají peníze, tak si koup ještě tohleto. Tohle ten extravagantní oděv, kup si ho. Tak. Ty jsi ale smutná. Co tu děláš za krávoviny? Tak pojď. Ty totiž, děvče. Ty si tady koupíš předmět. Ten úplně nejdůležitější předmět ze všech. A ona si tady opravdu, kdyby se to neviděla, tak ona si tady koupila dračí ovoce. No, jede. No ne. Tak tohle se budu muset nějak doladit, hele. Tak. Nech se od někoho namalovat. Požrat o make-up, kdo tady je. Tak nevím, jako. Jestli je tady někdo šikovnej. Ale tohle je aspoň malíř, tak Brenta. Tak. Ten by měl být výrazně šikovnej. No a my? Ty seš ale můra.
má můra. Tak. Koupíš se ještě další sportovní oblečení, nebo co? Ono už tady začíná docela docházet. Ty, ona si to nekoupila. Ty si máš tady koupit ten oděv. Když si ho koupila, to, nebo že by on to doplnil. Počkej, kde ty seš, Můro? Změnit oblečení. Ona skutečně... To je úplně šílený. To má vzadu a má... Ale to je sportovní oděv. Tak nech se k tomu namalovat, ale teda to, ono to prostě blbne, no. Hele, tak ty jdi do školy pro změnu. Ty už to nemáš co na práci, tak. Jdi do školy, utíkej, běž. A ty si tady máš nechat namalovat od Brnka. Požádat o make-up. On asi odešel. To je na prd. Tak od někoho, kdo tam je. Hele, tak pane majiteli obchodu, když tady teda máte tadyhle ten jakoby salonek, tak mě to nějak namalujte hezky. Tak. Co vytvoří? Jibs, Felina Nooch. Video a můj první vlog vydělává. Bimka Sejso. Oh, Jibs. Teď s vámi. Felina Nooch. Baba. A to je docela dobrý, tak to tak nechme. Tak. Ale teď prosím tě, protože tady nastaly určitý komplikace. Pojď si to koupit ještě jednou. A nezlob. Naštěstí máme peníze. To není možný. Tak ona, hele, víš co, tak se nevybavuj se smelé, ale pojď si tady se převléct teda. Tak. Já se snažím, aby oni si tady nakupovali. Běž se tam převléct. Namazej. Do kabinky. Vyzkoušíš se, co jsi si novýho koupila. Tak. Tak a teď kde tohle to máš? Ona to má jako na teplý počasí, jo. Já potřebuji, aby to měla na sportovní a ona to nemá. To mě může úplně... Víte co? Dožrat. Ona na teplý počasí nic nemá. A ona se to zařadila prostě takhle blbě. No. Takže já vlastně musím... Ona to má dvakrát na teplý počasí. Hrozný. Já vlastně musím jí to dát jakoby znova, jo? Což nejsem teda nějak ráda. Takže tady musím dát. Obsah, vlastní obsah. Tyhle ty kalhoty, sundej si ty ponožky. Boty si měla jaký, to byly ty z té základky k tomu. Tak, a tady bylo tričko, to bylo ze hry. Nebylo sportovní a bylo to tohle tričko. Tak, jo, ale vlastně ty kalhoty byly hnědý. Tak, tak takhle jsi to měla. A hned ti k tomu ještě můžu přidat nějaký náramek, tak. Takže teď máš hezký sportovní oblečení, jenom tohle jedno, jo? Tak. Když už jsme u toho, tak se podíváme, co máš tady. A já myslím, že ty oboje tepláky už ona zahodí. Tak. No. Takže už bude teď nosit jenom tuhle tu extravaganci, ale ono to líčení teda k tomu nedrží, jo? Tak úplně nechápu. Tak. Ne. Tak, dobře. A teďko ona má, na večírek má
tohle to je hrozný. A tohle si koupila jako by nový na večírek, tak. Ale teď ona teda a teď já budu dělat takovou jako hroznou věc, jo. Že ona si veme vlastně na druhý oblečení každodenní, kde je takový to tamto? Kde je takový to tamto? Jsou to tyhle ty stejný, co má na ten večírek? Ano. Takže druhý jako každodenní si veme. Ty boty, ty jsou z města. Jako ona si prostě může vzít na sebe to, co už má, že jo? Proč by si to nemohla vzít? A to jsou tyhle, a to jsou ty bílý. A jako tričko si veme tu ahovnou bundu, co jí předtím měla. Co jí předtím měla, bundy a sáčka. Tuhle tu modrou, co jí předtím měla, jakoby že na ten sport. A tady si sundáš doplňky, i líčení, i klobouk. Tak. A vemeš si třeba tohleto, jenom takovou jemnou rtěnku a jenom tušku. Tak. Mm-hmm. No, takže to bude mít jakoby druhý v oblečení normální, protože už to měla, že jo. Není to něco extra, ale už to bylo v její majetku, tak aby to nevyhodila. Takže má teďko takhle dvě v oblečení jako nám. Všední den, tohle to má teda to slavnostní, to je dost hrozný. S tím by taky měla něco dělat, na sport má teda tohle, tak. Tohle má teďko jediný, jakoby že na večírek, to je docela dobrý. Plavky má pořád erární a tady nemá žádný oblečení. A podíváme se na ségru, jestli, no, tak aspoň se jí to slušně zařadilo. No a tohle to už teda můžeme vyhodit. A já myslím, že už ji vyhodíme tenhle oděv pryč. A ona má taky, má taky tyhle ty kalhoty, takže ona si je může, a to já vím, který to jsou, ona si je může vzít i na všední den. Jsou to stejný? Tak, jo. A myslím, že pro ní něco uděláme v tom, že si někde na Plopsi koupila tohle. Tak, takže ségra bude mít klovouček, aby to měla na tu práci na zahradě. A tady má teda tohle to, co si koupila. No a na... Slavnostní má teda taky tyhle ty erární šaty. Tohle má teda teďka už hezký, tady má tu smutný pyžamo. No. Erární plavky a tady nemají holky ještě nic. Tak. Jak ono to vypadá? On totiž ten obchod, jo, nefunguje dobře. A člověka by to úplně mohlo dožrat, že prostě to funguje takovým způsobem, že prostě to vyvolává určitou hrůzu v člověku. Ale ježiš, tohle je tak orientální. Jo, ona má ještě ty modrý náramky, počkej. Ale ty si k tomu fakt, ale jo, tak je k tomu dám. Ať využije všechno, co má. To jsou taky z nějakého toho. No musíš mít ty modrý, protože ty modrý už máš, jako víš co. Ježíš, ty žabky, to je hrozný. Tak jo. Takže jsme děvčata takhle převlíkli. Byli jsme na sportovní dne. Aby nám to vůsobně vykoupili. A můžeš taky do školy. Ne, počkej, jo, aha. Jdeš do školy. Tak. Úkoly nemáš, jdeš tam na poslední hodinu, ale myslím, že jako hustý, no. Tak jsme si na sportovních dnech koupili ještě něco exkluzivního. Teď ona poběží domů a o tam teď to asi mu za té školy úplně nestihne. Tak. Jo, takže my jsme tady doma a ona ve škole. A tady budeš podávat dobrý výkon a už si přišla. A ségře se taky moc nezhoršilo. Dosažená třetí úroveň dovednosti údržba obchodu, které by se stále zlepšuje. Jacqueline. Tak, páteční večery se skvěle hodí na proměnu dvojek v jedničky, to určitě. Možná by se mohla věnovat právě tomu. Ona je na to jak dělaná.
Opravdu doufáme, že Ginny se o víkendu plánuje pořádně učit. Takhle mizerné známky by totiž mohly ovlivnit její budoucnost. Chudinka, ta je úplně z toho taky vyřízená. Tak pojď sem ty. Ty netanči, prosím tě, netanči. Hej, děvčata, vemte si něco k snědku. Proč ona má takovýhle outfit? Protože je teenager, který neví, co má dělat. A proto se oblíká mimochodem takhle. A není to úplně daleko od... No ty sedíš hodně dobře. No. Wogra, Vimpa, Gil. Oni už se tam zase hádají. Nebo co? Kazí si vztah mezi sebou. Já to jako nedělám, no, jenže tahle ta je potvora a tahle ta je naštvaná. Tak teda asi moc ten nepříjemný rozhovor není hezký. Prostě omluv se, omluv se. Tak. Říkala jsem, že se máš omluvit. Omluv. Proboha, kam s tím jdeš? Ona to zase položí až takhle jako by sem. No jo. A ty se máš omluvit. No jseš normální. Omluv se. Teď zase tohle ponese talíř, ne? Naštěstí ne. Omluv se. Vím, že jsi jako naštvaná, ale omluv se. Tak dobrý, tak to ti prošlo. A teďko konečně pojedeme teda cvičit a pojedeme do normální posilky? Ne. Vezmi Elenu, ale vezmi samozřejmě ségru. Tak. Useless. A pojedeme zase do lázeňské oázy, tady do toho. Tady do toho, že já už jsem to, teď jak bych to řekla. Prostě tady to takhle nemůže být, ale já už jsem to uložila, tu budovu, protože jsem to zkoušela jako by jinde. Ono to musí být takhle. Každému, kdo si to stáhnul, se omlouvám, protože tam se z nepochopitelných příčin nedalo vlézt do tohohle toho. A v každém případě tady je teda udělaná sauna. Jo? Když to takhle zvednu, tak je tu udělaná sauna. A tady je teda tohleto lázeňské místo, že jo? No. Tady nám je prostě takový lavičky, no. A je tu přidělaná hudba, která tady minule nebyla. Jestli jste mě viděli, jak jsem to točila, tak tady prostě chyběla ta hudba. A teďka my jdeme cvičit společně. Tak. Tady by měl začít kurz jógy. Jo, ale už jde tady paní trenérka. Tak. Tady jde pan notář Dickens asi na jogu. No a my ve svých nových outfitech. Ha. Proč tady altovánec cvičíš? Pobízet si minku Elky cvičení, tak. A ta má pořád ústavní obleček, ale my už máme nový. Tak. A máme všechny tři notné prdelky. Takže by se možná s tím dalo něco dělat. Když teďko teda máme ty nový outfity, že jo? No. Takže děvčata nám cvičí. A aby se tak můžou u toho poslouchat. Alternativní hudbu. Poslouchat alternativní společně. Tak všichni poslouchají alternativní hudbu a běžej a hleděj přitom na svý obrazy. Tak. Tak tohle je dobrý. No. A tady je prostě paní trenérka, která jenom tak jako hledí, takže ještě se tady zapíšeme na jogu potom. Tak. Jo, panotář Dickens. Požádat o kurz jogy, centrování energie, pojď. A ty si pojď na záchod. Tak.
Ne. Ty se zúčastní kurzu, až se vyčuráš. Tak, honem, honem. Utíkej, tak. A začneme s tou jogou. Kdo tady sama bude cvičit? To tady pan Číšník ve strojovém oblečení. A pan Mortimer Gott nebude s náma cvičit, protože tady vedle medituje. Tady poleze nahoru po schodech nová paní Číšnice. Tady do báru, tak. No, a El Altová tady furt ještě cvičí. Tady vidíme pana notáře Dickense s okurkama na ksichtě. Jo, to je on. A tady se teda můžeme vidět, jak nám jde ta yoga. Můžeme to takhle šmírovat oknem, jo? Tamhle teda vstup, že nějaký maličký posezení, poličky, skříně. A takhle na cvičence je vidět, jakoby, že z parkoviště, no. Tak. Pan Mortimer Gott nevhodným způsobem. Tady cvičí vedle. Už si sedni na tu podlažku nebo jdi do hospody, prosím tě. Tak. No, další úroveň. Jacqueline získala další úroveň. Pan notář Dickens se vykoupila do hospody. Ježiši, ty jsi se počúrala, nebo co? No, ty seš ve strašném stavu. Co prosím tebe přesně děláš? Když se vyčůra. No pojď. Tady by se ještě počúrala, tak by to mohlo možná zabít. Tak. My tady taky nejsme úplně nejvíc nejčistší, že jo? A tady se dá vysprchovat teda dole. Teda nahoře taky, ale dole určitě taky. Takže pojď si sem dát sprchu. Ty si sem pojď dát taky sprchu. Tak. Tady už sedí lidi v sauně, kterou jsem nově zavedla. No. Watanini, chaff boyman. Je tu paní opravářka a je tu Lily Fengová s panem Fengem, paníčku. A pošťák, Jonathan, jím samý zem, to je vegetariánství. No, tak si dejte sprchu. Lumina? Proč se chováš jako debil? Dej si sprchu. No honem. Honem si dej sprchu. Tak. Ty se neděs tady ségry, protože dej si tu sprchu. To ty seš úplně, to jsou sprchy, které jakoby že nevaděj. Ona se není schopná umýt. Tak. A relaxuj v horkých pramenech, dělej. Tak. Můžeš už se umýt? Neskutečný. No a protože jsem udělala tady tu saunu větší, tak se tady může srocovat víc lidí. A je tu právě ještě ta lavička vedle, což mi přijde docela dobrý. Ty nemusí všichni být úplně v té největší páře. Tak. No, a aspoň má smysl, že se převlíkají do těch županů. Ale tenhle ten díl se stává zase úplně příšerně dlouhý. No. Jak jsem sem dala tu saunu, tak tu vypuknul takový už jako život. Tady v tom sklepení. Tak.
Rozplývej se zase, kdo má zájmy. Taky se jí omluv za to, co jsi předtím provedla. Když ty seš našla špinavé prameny. Tak to jsem teda ještě nezažila. Ale ona to může umít. Jako fakt, že to jsou špinavé pa... Hele, je, co se stane, když tam dám jako umít? A ty to máš teda umít, jo? Asi jak? Jo, ona tam takhle hodí kapsly, no tak to je teda výborný. A relaxuj horký. Hele, viděli jste tohle to už někdy? Já teda ne. No a my tady plná energie plaveme. Tak. Pánové si tady povídají v sauně, panečku. No. Jacqueline teď může probírat cvičební techniky s ostatními simíky. A já ten díl, abych ho zase netočila úplně příšerně dlouhej, asi pravděpodobně teda ukončím. Ačkoliv ještě ho neukončím, protože děvče, ty seš celá nesvá. Pojď sem ještě meditovat. Tak. A nebuď tam přilepená v těch pramenech. Hezky pojď. Panečku, Ela Altová se tady dala na kurz jógy. Víš, kdy leží, ona stojí. Tak, tady vylezeme po žebříku, jakoby do té cukrárny. To je Kostislava. To je opravdu zvláštní. Tak. Pojď si sem sednout, pojď. Tak. A teďko teda medituj. A hned bych tam meditovala, takhle v té chladnoucí poušti. Před půlnocí, ne? Tady s výhledem na cestu do vzdálených končin světa a vesmíru. Takhle s vodopádem, panečku. Jestli pak tam svítí měsíc. Měsíc nikde. Je zataženo. Proč seš furt nesvá? No aspoň, že teda nám tady děvče medituje. Dosáhne wellness dvojku. Co ty už zase děláš? Ty si tady dáváš nějakou koupel. No a my se s váma rozloučíme, děvčata. Zanecháme vás zde v lázeňské oáze, tady v tom podniku. No a uvidíme se příště a uvidíme, jak budeme zase trávit takový sportovní víkend. Takže jo, tak já už se na to přímo těším a teďka asi už se s váma loučím a jestli se vám to líbilo, tak mi dejte like nebo mi napište komentář. Budu moc ráda a moc mě povzbudíte v mojí další činnosti. V každém případě děkuji, že jste se dívali a zatím pa.